Čau, čest a sláva všem Funko Pop fanouškům. Máme tady druhý video ze série Funko Pop a protože to první, to minulý, nebylo až tak na hovno, jak jsem si myslel u střihu, tak jsem se rozhodl, že v tom budu chvilku ještě pokračovat. Schválně, co na to budete říkat dál. V tomhle videu si ukážeme dvě popky a to dvě takový zajímavý postavy. Jednu, kterou možná někdo z vás nemusí, ale druhou, kterou určitě můžete všichni. Jdeme na to! Tou první zmíněnou postavou je Cho Changová. Cho je studentka Havraspáru, což všichni víme, je o rok vejš než Harry a co možná už většina z vás neví, je, že ona dobře zvládá vlastně kouzla. Velmi dobře kouzlí. Její matka je na ministerstvu kouzel a o tom, že Cho velmi dobře kouzlí, svědčí i to, že dokáže vlastně vyvolat patrona. Velmi silného patrona a jejím patronem je vlastně třeba labuť, pokud by vás to zajímalo. Figurku si vyndáme. V minulém videu jsme si říkali, že by bylo lepší je vyndávat ze spoda. A to proč? Protože když to takhle pak dáte do poličky, tak není vidět, že jste to otvírali. Vidíš? Haha. Na začátku jsem říkal, že Cho možná někdo z vás nemá rád. A to z toho důvodu, že v pátém díle vyzradila Brumbálovu armádu, nebo existenci toho spolku Brumbálovy armády. Tohle si rozebereme. Vidíte Cho v detailu a já si myslím, že ty detaily na ní jsou dokonale propracovaný. Mně se strašně líbí její vlasy, i ten motýlek, jak má ve vlasech, je to takový prostě jako hrozně zajímavý. Šaty má úplně úžasně udělaný a vlastně ze spoda teda jako vůbec nic není, ale tak to je proto, aby to nějakým způsobem stálo. A jediný, co mě trošičku mrzí, takže protože vlastně všechny ty popky mají takhle krásný jako kulatý černý oči, tak že i vlastně ta Cho je má a přitom by měla mít jenom takový jako čárečky, víš? Ale myslím si, že kdyby měla jenom čárečky, tak není tak hezká, jako je teď třeba, jo? Cho zatím existuje jenom jako tahle figurka z plesové sezóny. My se můžeme podívat na zadní stranu její krabičky. Tak opatrně si ji vrátím. Tady máme vlastně většinu té plesové sezóny, nebo možná celou. Vidíme Ginny Weasleyovou v plesových šatech, Minervu McGonagallovou, která mimochodem je v mý sbírce, takže možná ji někdy v nějakém dalším videu uvidíte. Severus Snape, Igor Karkarov, Fred a George, který jsou ale daleko lepší než ty, co jsme si ukazovali v minulém videu na Alastoru Moody. Cho Changová a Padma a Parvati Petilovi. Ty mají taky takovou zvláštnost, že jsou obě dvě vlastně úplně stejný, jenom mají trošičku jinak udělaný šaty, ale jinak jsou to úplně stejné figurky. Ale zase nemůžete si přece koupit jenom Parvati a nemít tu Padmu, jo, když jsou to dvojčata. Je to prostě takový divný a tohle má Funko Pop si myslím dost dobře jako vymyšlen. To samý Fred a George, nekoupíte si jenom Freda, když chcete Freda a George, že jo. Říkali jsme, že si rozebereme to, že Cho vyzradila existenci Brumbálovy armády. Pro ty, kdo sledují jenom filmy, tak jo, je to tak, ale ani v tomhle případě to nebylo vlastně nic špatného, řekněme, protože sice Harry se na základě toho s ní přestal bavit, ale ke konci filmu se dozvěděl, že to vlastně nebylo tak úplně jako její vinou, protože ona byla pod vlivem Veritasera, což jak už jsme si řekli minule, je sérum pravdy, takže ona prostě s touhle pravdou musela ven. Takhle se s tím poprali filmaři. V knížce je to ovšem napsaný tak, že do Brumbálovy armády s Cho Changovou jde ještě její kamarádka Marietta. No a ta právě vyzradí Brumbálovu armádu. Vůbec pod vlivem Veritasera, prostě se prokecne. No a protože Hermiona, ten pergamen, na který se všichni podepisovali, a Marietta tam šla mimochodem z donucení právě od Cho, protože Cho se tam nechtělo jít samotný, asi nejspíš kvůli jako Harry, víš? Aby prostě byla jako v partičce. No a Hermiona právě tenhle pergamen ochránila takovým kouzlem, že ten, kdo vyzradí Brumbálovu armádu, tak se mu na čele objeví nápis Práskač. No a Marietě se tohle to právě stalo a Cho z toho byla taková hrozně špatná, vlastně si strašně stěžovala na to, že tenhle ten pergamen byl takhle očarován. Podle ní to prostě bylo špatně, no ale Harry stál za tím, že Hermiona to tím kouzlem ochránila naprosto spravedlivě, takže na základě toho skončil ten jejich vztah. Knížce. Vy si ale říkáte, proč se vlastně objevila v relikvích smrti.
Na to je taky odpověď v knížkách, a to taková, že Neville Longbottom rozesílal zprávu pomocí kouzelných mincí, které byly už v pátém díle ve Fénixově řádu vlastně součástí týhle Brombálovy armády jako posílání zpráv. No a právě proto, že to poslal po těch kouzelných mincích tu zprávu, tak se dostala i k Cho Changový, no a ta následně šla bránit Bradavice. Původně to dokonce měla být ona, kdo dovede Harryho ke ztracenému diadému Heleny z Havraspáru, nebo Roveny z Havraspáru, takhle za Helenou z Havraspáru, tak jsem to chtěl říct. No ale Ginny jí včas zastavila a místo ní poslala Lenku Láskorádovou, což jsme viděli ve filmu. Takže to by byla Cho Changová. A ta druhá figurka je ticho šlápek Sirius Black. O něm další taková zajímavost. Jednak to, že Sirius je jméno hvězdy. OK, to víme. Ale zároveň, a to si myslím, že spíš bylo zamýšlený od J.K. Rowlingové, že Sirius byl pes řeckého hrdiny Oriona. Jo? No a Siriusův táta se čirou náhodou taky jmenoval Orion. Sirius měl ještě mladšího bratra, ten se jmenoval Regulus, o něm zase víme z... No už jsem to málem otevřel nahoře. Z filmů Prince dvojí krve anebo Relikvie smrti. Ale, co už možná nevíte, že měl tři sestřenice, které známe. Jednou z nich byla Bellatrix Lestrangeová, OK. Druhou byla Narcisa Malfoyová, čili máma draka Malfoye. A tou třetí byla Andromeda Tonksová. Matka vlastně Nymfadory Tonksové. Jak už jsem vám minule říkal, já jsem si úplně první figurku pořídil Alastora Moodyho. A Siriuse jsem chtěl hned jako druhýho. Jako třetího jsem chtěl Lupina a ten pořád ještě v mý sbírce není. Nicméně za Siriuse jsem neskutečně rád, že jsem si ho mohl vůbec pořídit, protože je opravdu nádherný. Jak vidíte, má všechno prostě dokonale propracovaný. Od hůlky, kterou mimochodem má opravdu každá i ta Funko Pop figurka jinou, přes ten kabát, prostě boty, no ale nejvíc samozřejmě vlasy, vousy, no prostě vidíte ho v tom. Takže Sirius Black, úžasná postava, kterou jsem v Harry Potterovi měl hrozně rád. Byl to podle mě asi takovej nejsympatičtější Harryho příbuznej, protože Harryho máma toho nikdy moc nenamluvila, i když jako už po smrti, rozumíš? A Harryho táta vůbec z těch vzpomínek byl podle mě tak trošičku pěkný zmrt, ale Sirius byl opravdu výborný a zajímavý člověk. To, že jsme se s ním v knížkách nebo i ve filmech, řekněme, setkali ve třetím díle, to víme. Ale taková zajímavost je, že on byl vlastně zmíněný už v prvním díle, jelikož Sirius byl ten, kdo Hagridovi půjčil takovou tu kouzelnou lítací motorku, ve který přivez Harryho k Dursleyovi. Ve čtvrtém díle, kdy vlastně rok předtím uletěl na Klofanovi, tak ve čtvrtém díle přebýval v jeskyni v Prasinkách a s Harrym komunikoval vlastně jenom pomocí Letaxu a Sov. V pátém díle, to už víme, se stal postříci majitelem Fénixova řádu nebo budovy Fénixova řádu. Ale co už možná většina z vás neví, ale vlastně je to jako logický, nemohl vycházet ven. Brumbál mu vlastně zakázal veškerý vycházky ven, v lidský podobě teda, takže jako tichošlápek asi ven mohl. No a to proto, aby prostě ministerstvo o něm nevědělo. Po své smrti Sirius všechno odkázal Harrymu, za co opravdu teda úplně neskutečně uznávám prostě takový jako úplně nejlepší moment podle mě toho Siriuse byl, když s Harrym bojovali proti Luciusu Malfoyovi a ještě jednomu smrtějedovi a prostě on v tom zápalu boje řekne dobrý Jamesy, tak to je prostě věta, která mě opravdu šíleně vždycky zasáhne. Víc než to Avada Kedavra, který potom následuje. Z tohohle videa je to teda všechno, já vám moc děkuju, že jste se podívali, nezapomínejte sledovat taky moje Marvel videa, no a budu se těšit zase příště, mějte se pěkně, čau!